Γεια σας, καλώς ήρθατε. Δεν έχω ζητάει. Λέω σύπα, για να το πω στην αρχή. Δεν το πω στην αρχή. Θα πω πολύ μεγάλο λίγο πέρα, αλλά να μας βέβαια. Σύπα, πάρα. Τσο, τσο. Voglio mezzanina.
Já budu s ním a při tobě se. Dobře, no pojďte, no pojď. Pojďte do předu. Dovolení. Můžete jít všichni za autem, udělejte místo, prosím vás. Amen, Karel. Vy jdete před autem a já jdu za váma. Počkejte na mě. Až budete všichni patrán, počkej, musíte nechat auto. Pavla, jde? Questo pure fuori gli animali, totale. Thank you.
jsem nechcel. Pojedeme pomalinku, pojedeme, to, kdo bude chtít, říkám, může jít za náma, uvidíme, kolik vás bude, přizpůsobíme se vám. A kdo ne, tak zbytek můžete autobusema nebo autama, ten jeden autobus je tady od Rokycan, druhý je od Plzně a zbytek nevím. Takže já zatím děkujeme a zavíráme Věrku a loučíme se tady s ní. A teďko já půjdu dáme ještě kousek a uvidíme, no přímo na hřbitov. Nevím, nevím. Jo, kilometr to je. Jasme, tak dáme. Tak jdeme ještě pěšky pro Jirko. Odděný kámen teď a pěško. Už to nahrává, jo?